Ahoj. A pokračujeme s pomazánkama. A tato bude sardelková. Takže začneme. Pomazánkový máslo. Teď normální máslo. Tady mám kostičku červé. A do toho všeho přijde sardelka. Prsk! Prsk! Já se snažím, abych vám tam nestrkala pořád tu moji ruku. No a klasika, jako s každou pomazánkou, všechno spolu promíchat. Potřebovala bych na tu misku nějaký svěrák, jako mají na dílnách. Naše sardelková pomazánka je hotová. Úžasně dobrá, já ji mám strašně ráda. A tady máme houstičku a já vám ukážu, jak jsem říkala u té buštíkové pomazánky, jak si z té houstičky příčně trochu šikmo krájím plátky. Tak a máme dva plátky na mini chlebíčky, tak vy jste asi toho moc neviděli, co? To jsem chytrá teda zase. Takhle to byla celá houska. Tak. A takhle jsem to nakrájela. No. Kde pak? Šikovná! Teď si na ty dva plátky máznu naši pomazánku. A vidličkou. Jakože nazdobím. Jedno vajíčko. A cibulinku. To je všechno. Tak. A tady jsou naše dva sardelkové chlebíčky. A komu té sardelky by bylo málo, tak můžeme udělat vylepšení. Sardelkové očko.
sardelkové očko a teď už je to kompletní. Dobrou chuť!